Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa show je Vladimír Váchal, cestovatel, tlumočník a průvodce, si taky říkal. Jo, jo, jo. Jedna ze zemí, kterou ty máš rád, jestli jsem to správně pochopil, tak je Irán. Já ho přímo miluju. <laughs> ne, opravdu, to je jako můj druhý domov. Tak to jsem strašně rád, že tady dneska seš, protože prostě člověk, který miluje Irán v té dnešní situaci, tak mi um, uh, řekni, co na Iránu miluješ. Ty jo, uh, jsou to lidi, jednoznačně. Jo, jako v, když přijdeš do Iránu, tak velmi záhy zjistíš, že tím největším pokladem jsou jako místní lidé. Já to říkám ve všech rozhovorech, na všech přednáškách. A potom sama o sobě ta země je úžasná, jo? je nádherná, prostě plná úžasných památek, překrásných míst, opravdu parádních přírodních ukazů, takže já Irán všem doporučuju. Jo, já jsem si vytvořil takový I dneska? Jako? Uh, jo, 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 i dneska samozřejmě. Počkej, kdyby jsem v té dnešní situaci chtěl do Iránu na dovolenou, třeba za měsíc, za dva, tak bys mi doporučil, abych tam letěl. Já sám za sebe bych letěl, takhle bych ti to řekl. <laughs> no jo, ale ty jsi cestovatel profesionální. A co běžný jako člověk? Ale já si myslím, že uh, ta situace ohledně turismu, což znamená uh, turistické místa, hotely, památky, jo, i nějaký přírodní treky, hory, všechno. To je prostě v pohodě. To, že mezinárodní situace je vyhrocená, to je jiná věc, ale z mých vlastních zkušeností, když jsem byl třeba v Arménii teďka, když tam vlastně docházelo k nějakým těm protestům, byla tam nějaká ta změna ve vládě, že říkali, že to je to taková arménská sametová revoluce a tak dál, tak já jsem zrovna měl skupinu a vlastně máš to klasicky, jak já vždycky říkám, v jedné ulici se třeba může demonstrovat, ale hned v druhé už prostě fungují kavárny, hrajou se šachy, pije se kafe. Mm -hmm. Teďka se hodně mluví o třetí světové válce. Myslíš si ty osobně, že to riziko toho, že Irán se zapojí do nějakého mezinárodního velkého konfliktu tady je? Já se všeobecně o politici nerad bavím, protože, jak už jsem říkal v pár rozhovorech, za prvý tomu nerozumím a pochybuji, že tomu kolikrát rozumějí jako i aktéři samotní. Ale já si myslím, že snad ne. Já hrozně doufám, že jako na tom světě to bude co nejvíc v klidu, a vždycky všem říkám, že pokud si přejete jako klidný svět, tak vytvářejte kolem sebe jako příjemný prostor a tím pomůžete jako všemu nejvíc. No. Takže já doufám, že nic takového nehrozí. Já, když jsem koukal teďka na zprávy po tom útoku uh, americkým, tak tam byli Iránci, kteří v, jako v ulicích tak uh, říkali takový hesla jako smrt Americe a tak. Uh, tak třeba někdo by z toho mohl nabít dojmu, že všichni Iránci tak mají vyloženě ten nějaký extrémní názor. <laughs> je to extrémní názor v Iránu, nebo je to běžná Ale, jako součást té společnosti? tady je třeba vysvětlit jednu věc, jo, že to je samozřejmě takový strašně nešťastný, když se jakýkoliv jako prohlášení nebo křičení davů nebo jednotlivců dostane někomu do mediálního prostoru a pak je jako různě překrucovaný a, a hraje se s tím nějak, ať už chtěně nebo nechtěně. Každopádně tady to slavné heslo, vlastně perský Mark Bar nebo neboli Smrt Americe, je, je, v Iránu několikrát interpretovaný jako nejvyšším duchovním vůdcem, který jasně Říká, I v prohlášení, které jsou třeba tištěné v angličtině pro turisty, aby to líp pochopili, že je to vlastně jakoby v úvozovkách smrt vlastně těm vůdcům jo, nebo těm světovým lídrům, kteří vlastně Krampy. rozhněvávají nebo rozmíchávají nějaký ten oheň v tom mezinárodním prostoru, ale že to rozhodně není jako smrt nějakému americkému lidu nebo něčemu takovému, jo. Co jsem se setkal v Iránu, tak vlastně k Americe častokrát prostě je velmi kladný přístup a myslím si, že i samotný prostě iránský režim prostě nechce žádné takovéhle jako pekla, nějaké války a tyhle věci. Ale jak říkám, mm. jako ta politika není můj prostor. Já se věnuju hlavně turismu, ale jsem přesvědčen o tom, že prostě že uh, Irán si nic takového nepřeje a myslím si, že si to nepřeje ani Amerika, jo? že přijde mi to vlastně strašně smutné, jo? nechci říkat tragikomické, ale opravdu jako čistě smutné, že tam je pořád snaha o nějaký konflikt, zbytečný, zbytečný. No, tak já si s musím ťuknout, já je. jsem z Moravy, tak jsem zvyklý, tak, tak na zdraví a aby to dopadlo dobře asi tady, tato, ta situace. Hmm. Jak vidíš, já už piju, jen aby se to, aby se to prostě nehrotilo. No. Ne, samozřejmě mě se třeba ptají lidé, že jo, na tu aktuální situaci, o co jde, co a jak, a jaký na to mám pohled. A já na to mám jako ten pohled, že, jak říkám, nerozumím tomu a přeju se, aby byl klid, jo. Ta situace ohledně Iránu je pořád vyhrocena. Já se snažím lidem říkat, že je to krásná země se špatnou pověstí, což je takový jako heslo, který to charakterizuje, jo. A tomu asi není nic víc co dodat. No. Pochopil, to... Jsem to, pochopil jsem to správně, že je to tak, že prostě američani jako běžní lidé nemají nic proti Iráncům, Iránci nemají nic proti běžným američanům. Vlastně tohle, to, co my sledujeme, tak je spíš jako hra těch představitelů těch jednotlivých států. No, spíš si musíme položit otázku, jestli je to hra představitelů, anebo už je to třeba i hra médií, jo. Protože, uh, že jo, když chce někdo nějakou senzaci, tak se podívá na internet, o čem se nejvíc píše, že jo, a začne o tom psát taky a hned je to taky nějaká senzace, protože je to nějaký názor k té dané situaci. No, ten Irán už je dlouhou dobu, dá se říct, od roku 1979, prostě v hledáčku médií jako něco speciálního a samozřejmě ty různý mezinárodní vztahy, které se kolem toho točí, jsou různě proměný a je to celý opravdu taky jako smutný. To slovo smutný je to, co to charakterizuje. Jo, si myslím, že vždycky je všechno jako o jednotlivcích, a i tady v tom případě prostě eh, někdo si řekne, že napíše něco, že jo? někdo si řekne, že tamhle udělá nějaký video mm. a už se o tom prostě mluví. A, to. a já neříkám, že je špatně jako věci diskutovat, rozhodně ne, ale spíš mě mrzí, že jako častokrát vidím, že někdo přejímá nějaký negativní názor, který je třeba i nepodložený a prostě pak ho šíří. A když řekneš komukoliv Irán, tak se zděsí že jo? a řekne ti, no tak to jsou všechny ty špatné slova, jako válka, agrese a tak dále. Tak to není, že jo? když se řekne Perzie, tak ti každý řekne kočka, koberec tak, jo, takže mě fakt jako ta situace mrzí. Jo, já rozhodně nejsem ani na jedné straně, nejsem prostě nějak vyhrocený, spíš tak jako sleduju. A já, kdybych mohl osobně, tak do Iránu jako jedu, jedu teďka klidně, nemám s tím problém, já si myslím, že ať letěl si v jakýkoliv bys? zemi, jo, letěl bych určitě. Nemě, nemě, a když teďka bylo to letadlo sestřelené? Uh... A... nesmírně smutná záležitost, no, ale a, samozřejmě já bych letěl, protože já jsem toho názoru, že člověk by neustále měl tak nějak mít na paměti, že by se měl dávat pozor a to je jedno, jestli jedeš zrovna autem, nebo jestli jdeš po chodníku, prostě měl bys nějak být prostě přítomný, dávat pozor. A samozřejmě, když vidíš, že někde je třeba nějaká bytka, stačí, že půjdeš po ulici a uvidíš, že se před tebe někdo pere před hospodou, tak já bych přešel na druhou stranu. Jo, pokud bych teda neviděl, že je to jeden na čtyři, že jo, pak by to bylo dva na čtyři a já bych mm. dostal taky, ale <laughs> to je jako, ne, prostě myslím si, že není problém jít do Iránu, když se mě někdo zeptá a doporučil bys mi, abych jel do Iránu, tak já nechci, aby to z znělo nějak vyhýbavě, ale sám za sebe říkám, já bych jel, Jo, ale samozřejmě to na uvážení každého. Jo. Třeba je fakt, že ale já Ale když, už když dobu... řekneš, já bych jel, tak to uh, se nic nedozví jako diváci, protože jak říkám, že profesionální se cestovatel. Tak jo, tak řekněme, já bych řekl, že není problém jít do Iránu hmm. a já bych jako tu cestu nerušil. Jo? A kdyby se s mě zeptal, jestli bys měl jet teďka do Iránu, tak ti říkám, Víš co? Jestli jsi tam ještě nikdy nebyl, tak vyčkej, až se situace uklidní, ať to není tak vyhrocený už jenom třeba pro tvůj pocit, a jeď třeba za dva měsíce. Mm -hmm. Kdy, když pojedu, kdybych jel a, a řeknu na schode absurdní, úplně jako představu. Mm -hmm. A šel bych po ulici tam a měl na sobě tričko s uh, obrázkem Trumpa a šel to v Make America Great Again. Přešel bych ulici úplně, úplně bez problému, ale naprosto bez problému. A víš proč? <laughs> no protože Iránci jsou národ, který nějaký jako nápisy na tričkách nebere jako provokativní nebo nějaký žert. Aha. Jo, mě kolikrát mrzelo, že když jsem si vzal nějaký tričko, který mi přišlo je vtipný, tak se tomu nikdo vlastně nezasmal, protože oni to tak nevnímají. To máme my, jo, že prostě tričko reprezentuje nějaký tvůj názor nebo kvůli tričku prostě eh, si děláš prdel z půlky společnosti a tak dál ale v Iránu to tak není. Jo, tam naprosto normálně vidíš třeba trička s americkou vlajkou prodávat. Jo. Běžně. Vedle triček, na který je vysmátá cibule a potom tam máš tričko, na kterým je prostě třeba Angry Birds. Jo. Hned vedle. Prostě oni to neřeší. Jo. A samozřejmě, pokud by si chtěl někam jet, a je jedno, jestli je to Irán nebo nějaká jiná země, a chtěl tam někde jako záměrně rebelovat jo, něčím, No, tak jako musíš počítat s tím, že ti to třeba někdo může vrátit. No, to, to, tomu rozumím. Ale zrovna tohle je hrozně zajímavé, že prostě tyhle ty nápisy jakoby na tričkách a tak dále, tak nikdo nevnímá. Já jsem viděl kolikrát v Iránu samotného Iránce, jak třeba má tričko s obrovským jako barihuanovým listem, což je samozřejmě že považovaný jen považovaný z hlediska legislativy za drogu a nikdo to neřeší. Tak mhm. má tričko s nějakým listem. No. To je jedno, že všichni vědí, že je to tráva, ale co, tak je to tričko. Ještě jedna věc, co mě zajímá, to, jsou, to je téma zbraní jaderných. Řeší, se, řeší to společnost v Iránu? Ale, je to tam téma? Takhle, já bych řekl, že to téma rozhodně není, nebo aspoň je téma, který se, se dostane jakoby ke mně, protože já opravdu v tom Iránu se pohybuju hlavně kvůli tlumočení, což jsou nějaké oficiální jednání třeba na veletrzích a tak dále, a potom jako průvodce takže hlavně v té oblasti turismu. A já se celkově jako vyhýbám nějakým takovým tématům, protože mě to nebaví, ale v Iránu musím říct, že ta společnost, jak jsem ji poznal, tak tyhle témata ani nenavozuje, protože oni už jsou tím jako unavení, jo, hmm. nebo já to tak vnímám, že ta společnost v Iránu je unavená řešením pořád nějakých mezinárodních štěků na sebe těch právě jakoby vlád nebo těch států, jo? že ta společnost spíš řeší klasické problémy jako my, jo, že by bylo třeba vydělat víc peněz, aby se mohlo jet na hezčí dovolenou, že by bylo třeba koupit nový auto, ale a ty to jsou s těma a tak dále. sankcema, že jo? vnímají tam ekonomicky ty sankce, jako reálně ty rodiny? Že? Sankce, sankce pocítíš, no. Samozřejmě ty sankce vytvářejí to, že ta místní měna oslabuje. Pro nás jako pro turisty tam jednu dobu bylo extrémně levno, když jsme si přivezli ty eura, tak jsme je mohli směnit za daleko vyšší částku, ale samozřejmě teďka už to v těch uh, turistických službách, jako jsou hotely a třeba taxíky nebo průvodci ty turistický, tak už to dorovnali, protože samozřejmě proč by se okrádali, když turista najednou přijede, má pětkrát víc, než kdyby přijel třeba před měsícem, když mluvíme o té době, kdy ty sankce začínaly. Jo? Mm -hmm. Dneska už je to srovnaný Každopádně ty sankce jdou pocítit, jsou dost nemilosrdný a opravdu jako lidi vnímají, že jsou věci dražší a byly, byly nějaké doby, možná, že pořád jsou to zase nevím, kdy třeba nějakého zboží bylo míň, jo, protože prostě bylo těžší ho sehnat, protože bylo tak drahý, že by ho ti prodejci prostě jako nebyli schopní prodat. Jo. Nebo naopak prostě nebylo dostupné, protože to zaseklo, nevědělo se co a jak. Spousta firm že jo, tak nějak jako zmrazila svoje aktivity že jo, a čekala, co bude, jak se to vyvine, jaký cesty se otevřou, jaký se zavřou. Takže ty sankce jdou cítit a mě jako nesmírně mrzí, že Irán něčemu taky musí čelit. Já to vlastně pořádně nechápu, jo, protože mi přijde, že když se Obama s Ruháným, když řeknu dva prezidenti, že jo, dohodli a uzavřeli jadernou dohodu, proč se musel jako rušit. Jo. Ne, nechápu to. Jo. Každopádně mě mrzí, že prostě ten, Nechci říkat Irán, ale přímo ten svět, že nemá klid. Jo. když se vezmeš, že žijeme ve 21. století, kdy opravdu dneska už z jednoho místa na zemi do druhého místa na úplně opačné straně se můžeme kontaktovat hned, můžeme si volat. Prostě ta informovanost mezi lidmi je velká jo, a přijde mi, že, že je to prostě pořád stejný ten svět, hmm. že se to prostě nemění. Když se podíváš na jakoukoliv etapu, tak je to vlastně pořád černobílý, pořád okolo to se. To je no, pravda. Souhlasí, nebo? Jo, ja, to, je to tak. Jsou, jsou, lidé, kteří vlastně vůbec neví, jestli v Iránu jsou jako slamy nebo mrakodrapy, jo? tak jim chci odpovědět, aby měli tu představu, jak to v tom Iránu je tady s tímhle s tím. Ale já jsem jednou v televizi Nova řekl, že spousta lidí si Irán představuje jako koza, poušť, terorista no. jo, a to je všechno. Tak to vůbec není, jo? nic takového. Prostě Irán samozřejmě má velký pouště, ne, že ne, ale musíme si uvědomit, že je to 17. největší země světa. Jo, že je tam populace přes 80 milionů, že je to země, která má metro v pěti městech. Jo, jako metro v pěti městech, to je jako něco už. Jo, Ta země je velmi soběstačná. Řadu výrobků, věcí, co v Íránu vidíš, si Írán vyrábí sám. Je to jedna ze zemí, která vyrábí auta. To je taky jako celkem speciální. Jo. My se taky můžeme být do prsou, že jsme taky jako země, která vyrábí auta, tyhle velký stroje, to je prostě paráda. A Irán taky, takže on je, je to velmi silný stát, který opravdu se umí zařídit, funguje jako, uh, troufám si říct, perfektně, i když samozřejmě jinak, je to teokracie, je to Islámská republika Irán. Ale teď jsem zapomněl přesně tu tvoji otázku, na co jsi ptal. Jestli jsou tam slamy nebo mrakodrapy. Jo, tohle to. Jo, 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 přesně, vidíš, jsem se rozvášnil zase. Ne, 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 ale co se týče těch slamů a mrakodrapů, Samozřejmě mrakodrapy tam jsou, neřekl bych, že slamy, ale jsou tam nějaké čtvrtě, které jsou od pohledu chudí. Prostě tím, jak se vymenoval tu velikost té země a ten obrovský záběr, který ta země má, tak je jasný, že tam prostě bude od A až do Z. Hmm. Jo, to je prostě, když pojedeš tady po České republice, tak taky najdeš místa, které vypadají strašně a jsou jakoby chudý, nebo a místa, které vypadají luxusně. Jo? To je, dá se říct, snad v každé zemi světa jo, na výjimky, tak asi snad v každý, že jsou prostě tyhle ty bílý a černý. Každopádně Irán je země, která dokáže být neuvěřitelně moderní a Irán je země, která dokáže být neuvěřitelně jako tradiční a stará. Jo? Tam máš opravdu monumenty, které jsou staré 2500 let i starší. Máš tam Teherán, máš tam Esfahan, máš tam Maša, to jsou města, které mají svoje moderní části. Teherán sám o sobě moje nejoblíbenější město s Iránem. Pokud já nepočítám jást s pouštní architekturou, tak Teherán je město, které dokáže úplně člověka posadit na prdel tím, jak je neuvěřitelně moderní, tím, jak tam infrastruktura je prostě provázaná. Jasně, jsou tam pořád zácpy. Jo, to město trpí přelidněním, ne, že ne, ale prostě moderní je neuvěřitelně. Najde tam McDonald? E, najdeš tam obnovy McDonaldu. – Ale McDonald vyloženě. něco Ne, ne, jako ne, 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 ne. Tam? Ale bylo tam KFC, ale už zase není. A nevíš proč? No, tak je to takový, že častokrát i v reálném životě zažiješ, že někdo něco povolí, zakáže, povolí zakáže. Je takový komický. Tak, takže to tam zakázali. E, víceméně e, nemám o tom přesné informace, ale došlo ke zrušení toho KFC a vím, že jako, sám jsem do něj chtěl zajít, jako, jak to tam bude, protože já rád zkouším různé řetězce, co jsou to fast foody, restaurace nebo bary po celém světě. Mm -hmm. A nestihl jsem to toho zavřeli. Ale jako proč a tak, to nevím. Ty jsi zmínil zajímavost s tím, s tím počtem obyvatel. Já jsem se našel, že v Iránu tak uh, počet obyvatel dramaticky vzrostl uh, a že v roce 1956 Tak tam bylo snad 19 milionů obyvatel a dneska je tam 75 milionů obyvatel. Uh -huh. Což znamená, že nějaká určitá generace v Iránu bude mít větší zastoupení věkový než jiný. Je to tak? Je to uh, já si, jo, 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 myslím si to taky. A jaká generace to je a jak to bude mít, tu společnost? Já bych řekl, že uh, perská, iránská společnost je poměrně mladá teďka. Může za to samozřejmě tragická událost z části tragická událost iránsko irácké války, která se odehrávala prostě v druhé polovině 20. století. A um, taky za to může určitě to, že třeba spousta Afgánců, jako v řádu milionů, přišlo do Iránu právě za prací nebo uteklo před válkou v Afganistánu. Uh, ten Irán je hodně specifický tím, že je to jako země, kde náboženství je šítský islám, je to státní náboženství, prostě ten šítský islám je menšinový proti oproti tomu sunnitskému, takže si myslím, že se do Iránu může stěhovat i spousta lidí, které, kteří jsou tohle vyznání protože tam vlastně jakoby najdou domov. Mm -hmm. Pro nás jako pro Čechy se to strašně těžko představuje, jo? protože my jsme podle statistik vlastně země s největším počtem ateistů, Jestli se nepletu, a my v sobě to náboženské jako cítění nebo něco takového, co by se tomu blížilo, úplně nemáme. Jo? A pro lidi, kteří to mají, je tohle prostě strašně důležitý a ateistům nepopsatelný. Takže si myslím, že i kvůli tomu se třeba zvýšila populace Iránu, ale upřímně, jako ten, ten nárůst, že je až takhle velký od té doby, to jsem člověče ani já nevěděl. No tak, vidíš, se to zvýší, něco nového. No, to je, a je, tam, dobře. je tam tady hodně mladých lidí, to je Jo, jo určitě, informace. Určitě. A hlavně to bych chtěl posluchačům říct, tepe si myslím, že Irán se v tomhle hodně upírá. Když pojedete do Iránu, tak uvidíte muže i ženy. Jo? Že to není ta společnost, kde by si viděl na ulicích jenom muže. Jo? Je to společnost, kde vidíš muže, ženy, rodiny, děti, skupinky holek, skupinky kluků. Jo? To je prostě něco úplně jiného. Právě proto se moje přednášky třeba jmenují Irán není arabská země. Jo, já se opravdu tomu Iránu snažím dělat dobrou reklamu, protože si myslím, že je to země, která je e, dost nedoceněná. A nechci říkat, že je jí ubližováno, ale myslím si, že těch jako negativních věcí, které jsou dost přibarvené nebo kolikrát třeba nejsou pravda, tak e, je spousta a ta země si to nezaslouží. Ta země opravdu má obrovskou historii a hlavně zatraceně milí lidi. Jo. Opravdu... Co, co kdybych uh ještě k tomu náboženství, kdyby jsem jako křesťan, tak se přestěhoval do Iránu, mohl bych tam normálně fungovat jako určitě, křesťan? Jo? Určitě, Dokonce s výhodou, jo, protože ty jako křesťan, tak můžeš alkohol, že jo? Aha. Jo, takže Iránu nevadí, pokud jako křesťan budeš si vyrábět třeba dám doma svůj alkohol, ale už ti zakazuje, aby ho nosil na veřejnost, po případě ho nabízel někomu nebo eh, nějakým způsobem s ním obchodoval. Jo, ale pro křesťany, židy a vlastně, e, lidi, kteří vyznávají jiné náboženství než ten islám, o ten šítský islám, tak vlastně tam je alkohol zakázaný. Že jo? Alkohol je zakázaný v celém Íránu, nikde ho neseženeš oficiálně, je to prostě e, věc, která je zakázaná i na dovoz, ale křesťané a třeba židé v Íránu si ten alkohol můžou vyrábět. E, v kostele uvidíš bez problémů mši s vínem, jo? což jako řada lidí by řekla, to není možný, ale je to možný. Ten režim k tomu takhle přistupuje. Takže ty miluješ zemi, ve které se neprodává alkohol. Jo, jo, jo. jo. Je to příjemný detox. <laughs> takhle, co rozumím. A ty jsi, mě, mě by zajímalo, do jaké míry tam má vliv to náboženství na tu vládu. Že co jsem se o tom četl, tak jsem z toho byl trošku zmatený a chápu to správně, že tam jako napůl funguje nějaká uvozovkách náboženská diktatura a napůl demokracie? Uh, ne. Uh, Islámská republika Irán je takzvaně teokracie, tudíž jako vláda duchovenstva. Prostě první je to náboženství a jeho vlastně principy a zákony, a na tom se ten stát laicky řečeno staví. Praktikuje se v Iránu právo šária? Uh, určitě. A jak to v praxi vypadá? <laughs> Vzhledem k tomu, že jsem i vystudovaný právník a zajímal jsem se o islámské právo, tak ti řeknu, že a nechci, aby to znělo, jako že se něčemu vyhýbám, že tohle je téma, který bychom nevyřešili skoro ani za celý den. Jo. To je strašně, strašně komplikovaný. Ale samozřejmě právo šária, to je zase něco, co mediálně je pro to ptám, proklamovaný strašně jako i pekelně. Že jo. Nicméně, když máš jako nějaký právní systém, tak většinou je inspirovaný nějakým jako jiným právním systémem a do toho světa se to dostávalo postupně, že jo? A v té Evropě jako máme ty základy, ze kterých jako lidi čerpali potom, nebo čerpali třeba okolní státy a tak dále, jo. A nejen v Evropě teda samozřejmě. Každopádně to právo šaria, to je, stojí na pramenech práva, to jsou vlastně prameny, ze kterých to právo samotný čerpá, že jo? to máš Korán, to máš Sunu, tady jakoby záznamy o skutcích, činech a slovech proroka Mohameda. A tady z těch se prostě čerpá, a na základě toho se vytváří jakoby ta šária, to islámský právo a to rozhodně nedává odpověď jako na všechno. Jo, to řeší zejména jako nějaké společenské otázky, otázky rodinného práva a tak dál. Je to samozřejmě velmi komplikovaný, o tom se k tomu vyjadřují obrovské skupiny právníků. Existuje ke všemu spousta komentářů, různých názorů. Dodnes, když by ještě hlavně s rozvojem internetu, se udělali internetový fóra, na kterém se to řeší a řeší a řeší. A vlastně to je pořád jako milion otazníků. Jo, je to fakt strašně komplikovaný, ale rozhodně prostě islámský právo, řekněme si, že stojí nad tím klasickým právem, co známe my, a když nějaký problém, potřebuje odpověď a nenajde se v tom islámským právu, ani právníci na to tu odpověď nenajdou, tak potom jdou do toho práva, který je jakoby převzatý z těch nějakých tradičních států, který ty právní systémy měly prostě hmm. už delší dobu. Jo, takže řada jako států po světě třeba přebírali nějaký ty právní systémy z Evropy, protože my jsme je tvořili už delší dobu a měli jsme to nějaký promakaný. Ono jako, když si to vezme lajcky, tak uh, desatero. To je prostě jako základní právní systém, ze kterého taky můžeme čerpat, že jo? jo? A z něho prostě se čerpalo, že jo. A... No čerpat jo, ale rozsudky soudů na základě desatera <laughs> u nás nemáme. No to ne, to ne, ale myslím, že je to takový, jako to, je to prvotní, co si asi každý vybaví, když se řekne nějaká jako norma. Nějaký jako zákon, že jo. Dobře, tak zkusíme to zjednodušit úplně. Já myslím, že tímto bych mohl jako pochopit ten tvůj pohled. Dokázal bys si říct jednu věc, kterou to právo šária v té zemi, tak na co má pozitivní vliv, a jednu věc, na co má negativní vliv? To bych asi takhle rychle nedokázal posoudit a nevím, jestli bych vůbec byl schopný to posoudit. Každopádně, já si myslím, že ne přímo právo Šária, ale náboženství jako takový. Má jednu velkou výhodu a jednu velkou nevýhodu. A to mm. ti můžu říct. Mm -hmm. jo, to je možná i odpověď k tomu, víceméně taková trošku oklikou: že to náboženství v člověku chtě nechtě automaticky probouzí prostě nějaký jakoby respekt vůči tomu Bohu, vůči tomu, čemu věří, ať je to jeden nebo více bohu, nebo čo, cokoliv, tak prostě nějaký respekt tam je, že jo, a je tam nějaká vzájemná odpovědnost a nějakým způsobem tě to jako drží. Je to něco jako u, u ateisty by se dalo říct třeba nějaký morální cítění. Jo, a to si myslím, že je strašně super, protože když cestuješ po zemích, kde jsou lidi hodně věřící, tak si myslím, že většina lidí mi dá zapravdu, že právě i z toho třeba plyne ta pohostinnost. Že si jako váží toho, že jako host třeba přijdeš jo? a snaží se, aha, aby se směl dobře, snaží se tě pohostit, protože chtějí ukázat, že jsou dobří lidé a ukázat to třeba sami před sebou, potažmo tedy před Bohem a to si myslím, že je jako dost pozitivní a s tím se setkávám všude po světě, že právě lidé, co věří, tak jsou kolikrát daleko ohleduplnější a milejší. Na druhou stranu to náboženství může mít negativní dopad, že tě to potom svazuje a nějakým způsobem se snažíš jako držet něčeho, i když uh, ti třeba rozum říká, a ono by ti to kolikrát řeklo, podle mě i to samo náboženství, kdyby jsi to nebral, tak doslova a urputně, že občas je lepší třeba s něčím počkat nebo to udělat jinak a tak dále. Jo? Že Máš nějaký příklad konkrétně? Uh, snažím se ho vymyslet. Zatím co to říkám. Jo. Dobře, můžeme dát příklad třeba ohledně jakoby ramadánu. Jo. Vezmeme, šáhneme k islámu, kdy tam ramadán je vlastně jakoby měsíc, uvozovkách v roce muslima, kdyby se měl věnovat vlastně víc náboženství, víc číst ten Korán, víc jako se modlit, opravdu probírat ten svůj život, jestli je řádně nebo ne, a věnovat se tomu náboženství, ale místo toho prostě opustit práci, jo, nesouložit, nežvejkat přes den, nekouřit, jo, nepít, nejíst jo, a opravdu ten den prožít čistě sám v sobě anebo s tou vírou společně, třeba s knihou v ruce a zapřemýšlet se nad tím svým životem. Jenže spousta lidí, kteří jsou věřící a zejména teda samozřejmě muslimů, kterých se ten Ramadan týká, tak to berou tak, že ty dny prospí jo, a večer teda jako dělají to všechno, co nesmí dělat přes den jo, a vlastně zapomíná se už na ten původ toho ramadánu, že to je měsíc, kdy se máš zamyslet nad sebou, vlastně zhodnotit ten svůj život, jestli jdeš po té boží cestě nebo nejdeš. Jo, A protože ty lidé samozřejmě místo toho, aby si řekli, OK, tak tohle to si udělám, nebo můj pohled, jo, jako OK, budu jeden měsíc prostě držet trošku půst, nebo budu nad tím víc přemýšlet a tak dál, ale budu to dělat prostě ve chvíli, kdy jako na to mám, a ne, že prostě teď mi úplně není dobře, tak to radši budu prospávat, nebo teď mám hodně práce, tak to nějak přehodím, a proto jsou s tím svázaný. To může být ten nějaký případ, ale on islám sám třeba říká, že při tom ramadánu jsou výjimky, pokud jsi nemocnej, pokud jako cestuješ, nebo uh, se musíš třeba o někoho starat a tak dál, tak samozřejmě to dodržovat nemusíš, můžeš, můžeš si to někdy nahradit. Jo? Mm. A samozřejmě jsou lidi, kteří jako to berou strašně upjatě a prostě chtě nechtě, budou to dělat tak a tak, protože si myslím, že tak a tak je to správně, ale to může být ta negativní stránka toho náboženství, když vlastně jako opustíš úplně ten rozum a nepochopíš, že některé věci jsou třeba doporučené, ale doba na ně může být hodná jindy. A možná to není úplně ideální případ, ale doufám, že že jsi mi nějak jako pochopil, jak jsem to myslel. Yeah. Ano, pochopil, ale napadla mi z toho otázka. Ty jsi věřící? Já jsem věřící, ano. A v co věříš? Já věřím v to, že vlastně já se snažím říkat, že nejsem muslim, nejsem křesťan, nejsem ani příslušníkem žádného jiného náboženství, ale věřím, že tady existuje něco jako Bůh, co ve své podstatě nějakým způsobem by mělo odrážet nějaké naše jako morální hodnoty. Ve své podstatě já toho Boha spatřu v těch morálních hodnotách. Mhm. To znamená, že když já půjdu po ulici a uvidím, že paní spadne taška, tak se prostě otočím a pomůžu jí sebrat a budu šťastný a budu si říkat, to jsem udělal správně. A cítím takovou jako tu radost morální a to to považuji za, za, za jako takovou tu to, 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 božský, to, že máš v sobě jako člověk prostě to morální cítění, že víš, co je správný a co ne, jo, to považuji tak trošku za toho Boha. Jo, a od čas od času se modlím, ale ve své podstatě ta moje modlitba vypadá tak, že si jako lehnu nebo sednu někde, zamyslím se a řeknu si, Vladimíre, měl by si se víc věnovat tady tomuhle a omezit tohle, to neměl bys dělat tohle, tohle si udělal dobře, měl bys určitě prostě to takhle dělat a tak. A právě to spatřu zejména v té pomoci. Jo. Jak jsem říkal na začátku, prostě pokud chceme tady ten svět zlepšit, nebo jak změnit k lepšímu, tak prostě musíme začít u sebe a to je tím, že vytváříme příjemnější okolí. Jo, to, že když chce soused pučit hrábě, tak mu neplivneme do ksichtu, ale prostě mu řekneme vteřinku počkejte, já to tady dodělám, pak vám je rád pučím. A když nám je vrátí zlomený, tak jako můžeme si říct OK, no tak co naděláme, no, tak můžeme prostě, aby nám je opravil, když se nás vypadne, tak si řekneme OK, tak tak jo, no, tak je to blbec, no, ale co se dá dělat, prostě nezanevřu a nepřestanu lidem půjčovat hráby. Víš, jak to myslím? Vy, to myslíš, jako ne? prostě opravdu se snažit tak nějak se tím životem probít, ono po nebo být na strany, buši do stěny, tak to tomu taky patří, ne, že ne? Jo, jako sluníčkářství, mráčkařství stranou, jo? tak to vůbec nemyslím, jo? Ale prostě člověk by měl opravdu být tak nějak jako na pohodu a kolikrát si uvědomit, že je jako fakt zbytečný se jako někdy rozčovat kvůli nesmyslům. Jo? Dneska se mi třeba stalo, když jsem tady za tebou jel, ne, tak jsem vycouvával na benzínce. No a nějaký chlap za mnou strašně rychle přijel, zabrzdil a začal naměřovat, co jako vycouvávám. Jo? A já jsem tak jako vystoupil a říkám, no, tak víte co, já jsem jako dal blikačky, nebo dal jsem blinker, prostě vycouvával jsem pomalu, vy tady jedete 90, proč se rozčilujete, jako prostě, i to nemá smysl, že jo? A on tak jako na mě koukal, zalesa jel, jo? Ale to je o tom, jo, prostě vejt tak nějak jako v klidu. Dámy a pánové, my se jdeme teďka podívat na vaše dotazy. Ty jsi byl na Antarktidě? Jo, jo, byl. Já jsem nikdy nic tak nádherného jako na té Antarktidě neviděl. A jestli jsi byl v Angel City? Jo, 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 v... jo, jo. byl jsem to se je podívat. To na Filipínách? Ano, ano. A já nejsem milovník jako prostituce, to rozhodně ne. Já jsem člověk, který se o ní zajímá. Dámy a pánové, začínáme téma KLDR. Přeběhne hranice z Číny, nebo tak něco a prostě užíváš si, dokud severokorejský pohled, sledovaný pohled. Jo, takže největší strach jsem měl právě v té chvíli, kdy teda mě označil ten pes, jakože drogový pes. Voják to takhle vzal před mě a říká, Hešiš. Poslouchej, hezky se usaď, napíse panáčka a dozvíš se, jak skončí příběh.